Ahoj, tak jsme zase tady, já a moje asistentka Max de Hjut. Přátelé, množí se nám dotazy, co dělala Max před historií, kde vyrůstala a tak dále. Je to pochopitelný zájem a my vám nehodláme nic zatajovat, ale je to teda drsný. Max de Hjut byla taková malá, veselá dívenka, ale pak přišel mocný čaroděj a unesl ji. To ani nechcete vědět, co s ní všechno na svém hradě dělal. Já vím, těšíte se na obrázky, ale žádné nebudou. Nejsme porno server. Když tak si přečtěte Justýnu od Markýzy de Sade a budete mít představu. Po čase to už ale Max de Hjut nebavilo. Přece jen čaroděj byl starý, nevýkonný a ona chtěla něco pořádného. Rozumíte? Utekla a toulala se krajinou. A tak jsem ji našel před svými dveřmi. Promrzlou a sexuálně vyhladovělou. I se svou kamarádkou. To už jsem asi přehnal, to byste mi nevěřili. Ale bylo by to hezké. Hned jsme si padli do oka a máme teď vyvážený a spokojený vztah. Protože je animovaná, nekřičí, nehádá se a nebouchá dveřmi. Což by zákonitě dělala živá ženská. A poslechne na slovo. Což by živá ženská určitě nedělala. Někdy sice něco poplete, ale v podstatě mi ve všem vyhoví. Chlapi, co ta dovede s tou svojí kouzelnou hůlkou, to byste koukali. Takže teď, když jsme snad trochu uhasili vaši zvědavost, nebo rozdmychali, to nechám na vás, můžeme přejít k bitvě. Bitva u České Skalice. Bitva u České Skalice byla válečným střetem mezi oddíly Východočeského husického svazu pod vedením slepého hejtmana Jana Žižky z Trocnova a vojskem Východočeské katolické šlechty, takzvané Opočenské strany. Došlo k ní v mezidobí vyslání 2. a 3. křížové protihusické výpravy. Přesné místo, kde se bitva 6. ledna 1424 odehrála, není známo. Ale pravděpodobně to bylo nedaleko tvrze Velká Skalice. Mezi Českou Skalicí a Zlíčí ve východních Čechách. Bitva skončila husitským vítězstvím. Byl to jeden z posledních polních střetů vojsk pod velením hejtmana Žižky před jeho smrtí. K níž došlo 10 měsíců poté. Co bitvě předcházelo? Po vítězství u Štrauchova dvora skonzolidoval Žižka své bratrstvo, ke kterému se záhy připojila Čáslav. Vznikl také Žižkův vojenský řád, který se stal magnou chartou nového bratrstva. Sám slepý hejtman poté podnikl se svou armádou tažení na Moravu. Zrod a úspěchy nového radikálního svazu však vedly ke zbližování katolíků s umírněnými husity, což bylo stvrzeno svatohavelským sněmem v říjnu roku 1423. Táborští ani představitelé dalších revolučních bratrstev na sněm nebyli pozváni. Sněm svatohavelský zvolil 1. listopadu 12 zemských správců, hejtmanů. Polovinu z nich pod jednou a druhou polovinu pod obojí. Měli rozhodně zasáhnout proti každému zhoubci české země. Sice nebyl žádný nepřítel konkrétně pojmenován, ale bylo jasné, že se jedná o Jana Žižku. Po svatohavelském sněmu začala strana Opočenských, jak byli nepřátelé Kalicha na severovýchodě Čech nazýváni, vést drobnou válku proti arabskému bratrstvu a vojenské moci Hradeckých. V naději, že je zničí, ještě před návratem obávaného vojevůdce do Čech. Prosil bych jedno ilustrační foto Opočenské strany. Ano, to jsou oni. Podobnost z dnešní pětikoalicí je čistě náhodná. Jeden za všechny, všichni proti Žižkovi. Jednotná národní fronta se tomu říká. Pozornost věnujte zejména té paní uprostřed, s inteligentním výrazem obličeji. Je to Markéta z Bohnic. Svým programem Svetrem proti Žižkovi se nesmazatelně zapsala do dějin vojenství.
Rozhodující vliv mezi katolickými pány měl Jan Městecký z Opočna. Muž nestálé a vášnivé povahy. Nejprve přívrženec strany pod obojí. Od roku 1416 stoupenec krále Zikmunda. A od roku 1429 spojenec sirotčích vojsk. Čili takový ten klasický převlékač kabátů. A že jich tehdy bylo. A že jich dneska je. Mezi hlavní představitele protihusitské koalice dále patřili Půta z Častolovic, spoluviník chotěbrského vraždění husitů, Zikmundův spojenec u Kutné hory a královský vyslanec, správce kladského hrabství a později knížectví Münsterberského. Dále Hynek z Červené hory, hejtman krajské královské hotovosti a města Jaroměře, původce krveprolití husitů v Krčíně a Arnošt Černčický z Kácova, věrný spojenec Jana Městeckého z Opočna. V druhé půli listopadu obdržel Žižka dopis hradeckého hejtmana Hvězdy z Vicemilic a kněze Ambrože, kterým ho varovali před nájemným vrahem, najatým opočenskou stranou. Žižka tehdy na konci listopadu stále ještě dlel v poli. Otázkou však je, kde. V úvahu připadá pokračující tažení Moravou, ale lze snad také uvažovat o jeho přesunu do západních Čech. Existovalo reálné nebezpečí, že by aktivity opočenské strany mohly vyústit až k utvoření nového katolického Landfriedu ve východních Čechách s oporou v Kladsku. Proto právě proti opočenským podnikl Žižka své další vojenské tažení. Z části se také mohlo jednat i o pomstu za úklady o jeho život. Ale hlavně šlo o výpravu proti blízkému nepříteli. V srpnu 1423 se totiž opočenská strana dokonce odvážila k napadení Hradce a vyplenění jeho předměstí. Již po Vánocích tedy Žižka sebral vojsko svého bratrstva, aby s ním po novém roce vytáhlo k České Skalici, nedaleko které se nakonec strhla bitva. Prameny. Jak nás informují staré letopisy, k bitvě došlo 6. ledna 1424, což je poněkud neobvyklé, protože v zimě se tehdy zpravidla neválčilo. Neboť, jak již z předchozího víme, pletly se hlavně svetry. Žižka tedy musel mít k rychlému tažení vážné důvody. O střetu máme pouze krátké zprávy ve starých letopisech českých, které nás informují o tom, že Žižka spolu s hradeckými porazil u Skalice za Jaroměří panské vojsko pánů Jana Červenhorského a Arnošta z Černčic. Starý kolegiát, který nás také informuje o Žižkově vítězství, neuvádí přesné datum, pouze rok. Jako vůdce panského vojska pak jmenuje Dominium Puotham cum Domino Johanne de Opočem. Šlechtické vojsko se tedy skládalo z oddílu katolických pánů Jana Městeckého, Půty z Častolovic, Hynka Červenohorského z Dubé a Arnošta Černčického z Kácova. Přítomen byl snad také Arnoštův příbuzný Oldřich z Černčic s Richemburskou posádkou. Žižková armáda byla posílena hotovostmi z Jaroměře a Dvora Králové a byla také nejspíše podpořena kališnickými majiteli Skalice a nedaleké tvrze. Žižka se svými spojenci přitáhl ke Skalici od Jaroměře, přičemž postupoval podle levého břehu Úpy. Jak bylo Žižkovým zvykem, hejtman zaujal před bitvou pro sebe výhodnou pozici na vyvýšenině. Svůj postup tak zakončil na sever od města, zřejmě na kótě 320. A svoje vojsko rozvinul jižně od Skalické tvrze, o kterou opřel své levé křídlo. Jeho pozice tak připomínala postavení Úhořic, kde roli tvrze údajně sehrál kostelík svatého Gotharda. Toto výhodné místo nad středověkou cestou vedoucí ze Skalice na sever vybral buď sám Žižka, nebo někdo z jeho poděbradských spojenců či vazalů,
kteří tento terén bezpečně znali. Ze starých letopisů však můžeme vyčíst, že i sám Žižka mohl mít znalosti místního terénu, získané během tažení v roce 1421. Zatímco husitské vojsko táhlo ke Skalici, hlavní část nepřátelského vojska táhla od Opočna k Černčicím, které patřily Arnoštovi z Černčic, a dále ke Skalici. Nebojte, neutopí se, ta nádrž tam tehdy nebyla. Další postup Opočenských musel vést právě ke Skalici, neboť více na sever byl již terén k pohybům vojska nevhodný. Mladší zprávy se pak zmiňují o opočenských bojovnících, kteří náhle překvapili husitské vojsko, když proti němu vyrazili ze Slují a jeskyní, kde se předtím skryli. O těchto jeskyních pak nacházíme informace v díle Bohuslava Balbína. Jedná se však nejspíše o rokle Úbského údolí, táhnoucí se od Skalice až k Červené hoře. Tyto mladší zprávy měly nejspíše na mysli další oddíly katolických pánů, vedených Hinkem z Červené hory. Ty patrně skrytě postupovali Úbským údolím ze severu, aby vpadli do boku husitských oddílů. Ten však byl chráněn tvrzí. Frankenberger se tentokrát průběhu bitvy nevěnoval. Domníval se ale, že vojsko katolických pánů se početně nemohlo husitským oddílům vyrovnat a střet v poli musel s největší pravděpodobností skončit porážkou. Historik Wolf s početní převahou Žižkova vojska nepočítá. Velikost obou vojsk odhaduje na 2 až 3 tisíce mužů. Historik Pekař se domnívá, že šlo pouze o srážku menších sil, neboť zprávy o ní se do starých letopisů dostávají až později. Část panského vojska postupující říčním údolím tedy snad mohla krátce využít moment překvapení. Většina katolických bojovníků se však blížila k Žižkovým pozicím od jihovýchodu. Větší část vojska tedy musela podniknout riskantní přímý útok na výše položeného nepřítele. Steč byla navíc stížena místním terénem, neumožňujícím plné rozvinutí útočících šiků. Přičemž terénní podmínky jistě ovlivnil i fakt, že k bitvě došlo uprostřed zimy. Není tedy divu, že vojsko katolíků prohrálo a mnoho jejich bojovníků bylo pobito a zajato. Ze skalické porážky se páni opočenské strany museli nějakou dobu zpamatovávat, čímž poskytli Žižkovi čas pokračovat ve východočeském tažení do Podkrkonoší a k další kampani v západních Čechách. Lokalizace konfliktu. Jak bylo uvedeno, Žižka nejspíše přitáhl od Jaroměře a svůj postup zastavil severně od města poblíž Skalické tvrze, o kterou podle Wolfa opřel levé křídlo svých oddílů. Tomu odpovídá i místní lidová tradice, podle které Žižka na židovském kopci stál. Opočenští páni zatím postupovali dvěma směry. Větší část katolického vojska se patrně sešikovala jižně od Zličského rybníka. Odtud pak byl veden útok na Žižkovy muže. Další katolické oddíly pak postupovaly skrytě Úbským údolím ze severu. Wolf se pravděpodobně nemýlí, když předpokládá objevení se těchto posil v Žižkově levém boku. Nebo jediným vhodným místem, kde lze s vojskem opustit údolí řeky, je její soutok s Olešnicí. Z již uvedeného vyplývá, že většina bojů proběhla v okolí tvrze a na svazích Kóty 320. Nicméně nelze opomínat ani starší názory, opřené o archeologické nálezy kladoucí bitvu do Dubenské obory. Při vykopávání pařezů v tehdejší Bažantnici došlo totiž k nálezům militárií z 15. století, podle kterých bylo usuzováno, že Žižka své výhodné postavení z neznámých důvodů opustil a sestoupil níže k Dubnu, kde byl zaskočen katolickým vojskem. Problémem však je fakt, že nálezy vůbec nemusí s bitvou z roku 1424 souviset.
neboť skalické tvrzi se vojenské akce ani v následujících letech nevyhýbaly. Nalezené ostrohy a hroty tak mohou pocházet až z let 1441 nebo 1450, kdy tvrz držel Jan Kolda ze Jampachu. Mohlo také jít o ztrátové předměty postupujícího a posléze ustupujícího panského vojska. Pokud by se však opravdu mělo jednat o doklad boje v Dubenské oboře, jen stěží si lze představit, že by vojevůdce Žižkova formátu tváří v tvář nepříteli opustil své výhodné postavení, opřené navíc o pevnou skalickou tvrz. Spíše by se tak jednalo o pozůstatky boje husitských pronásledovatelů s ustupujícím či prchajícím nepřítelem. Hlavní část bojů se nejspíše odehrála na svazích Koty 320 a poblíž skalické tvrze. Otázkou však je, kde všude se vlastně bojiště rozprostírá. Nesmíme totiž zapomínat na část katolických bojovníků, táhnoucích Úbským údolím od severu, kteří napadli Žižkovy pozice na levém křídle. Doklady jejich útoku by se tak spíše nacházely na opačné straně tvrze než zbytek bojiště. Stejně tak je nutné pamatovat na staré nálezy z Dubenské bažantnice a otázku jejich významu pro lokalizaci a průběh boje. Pokud tedy mají s bitvou vůbec nějakou souvislost. Dále musíme vzít v potaz, že se nejedná pouze o středověké bitevní pole, ale také o novověké bojiště z 19. století. V roce 1866 zde totiž rakouská armáda zaujala stejné postavení jako Žižka. Hlavní boje Prusů z Rakušany tehdy proběhly v prostoru severovýchodně od Městna, mezi výšinami na hradě, Dubenskou Myslivnou a Skalickým nádražím. Obzvláště krvavé boje byly svedeny přímo v Dubenské oboře. Středověké bojiště bylo tedy později poseto dalšími artefakty z 19. století. Bitva. Žižkovo vojsko o předpokládané síle několika tisíc mužů, vyzbrojených mimo jiné bojovými vozy, postupovalo od Hradce přes Jaroměř proti proudu Úpy. Opočenští páni zatím postupovali dvěma směry. Menší část katolických vojsk postupovala skrytě ze severu, a sice roklemi Úpského údolí táhnoucími se od Skalice až k Červené hoře, aby vpadla do levého boku husitských oddílů. Ten však byl chráněn tvrzí. Většina katolických bojovníků se blížila k Žižkovým pozicím od jihovýchodu. Táhli od Opočna k Černčicím, které patřily Arnoštovi z Černčic, a dále ke Skalici. Vojsko se patrně sešikovalo jižně od Zličského rybníka, odkud byl pak veden hlavní útok na Žižkovy muže. Útok katolických pánů nebyl úspěšný. Žižkovo vojsko podle všeho přišlo do protiútoku a zahnalo katolická vojska na útěk. Katolíci byli poraženi a stáhli se tak zpět na jimi kontrolované území dále od Hradce. Nevidomý Žižka patrně bitvu řídil za asistence Jana Hvězdy z Vicemilic, který byl s koncem jeho kariéry údajně jeho nejbližším druhem. Důsledky. Po husitském vítězství následovalo plenění východočeských sídel po dobu několika měsíců. 5. března se Žižka pokusil podrobit si Hostidné. Avšak útok na hradby se nezdařil a od dalších operací proti městu proto hejtman upustil. O několik dní později Žižka dobil tvrz Mlázovice, kde zabil Jana Černína, jenž v bitvě u Týnce údajně vlastní rukou usmrtil Matěje Lupáka, blízkého spolupracovníka kněze Ambrože z Hradce. Následně přitáhl ke Smidarům, dobil je a vypálil. Poté odtáhl na Jičínsko a Byčovsko. A počátkem května zorganizoval velkou výpravu na Plzeňsko. Své poslední bitvy se zúčastnil v květnu 1424 u Malešova poblíž Kutné hory, ve které jeho vojsko opět slavně zvítězilo.
Se svým vojskem pak v září přitáhl Žižka ku Praze, kde bylo dosaženo vratkého míru mezi husitskými frakcemi. Poté se Žižka v doprovodu Jana Hvězdy vydal se svým vojskem na Moravu, kde 11. října 1424 během obléhání Přibyslavy zemřel. Možná na infekci. Přátelé, neboť se zajímáte o bitvy, tak vám jistě neušlo, že si potomci husitů zvolili na hrad generála. Je to svatý člověk, tvrdí média. Svatý Petr a svatý Pavel, dva v jednom. Také je to Mirek Dušín, v životě prý neřekl sprosté slovo. Proto se všichni Mirkovi tak obdivujeme. Tak já jsem si toho chlapíka trochu oťukl, když ho naše jednotná národní pětifronta tak chválí. Je to vzdělaný člověk, krom toho, že je Mirek Dušín a svatý. Za socíku studoval na Mynaříka. Jeho manželka je vzdělaná, ta za socíku studovala na Politruka. A tohle je prezidentová tisková mluvčí. No, to je teda čumáček. Vypadá trochu jako Levinská. Možná poskytuje i stejné služby, jako Monika. Zas na druhou stranu, abych byl spravedlivý, kdybych já byl prezident a měl se rozhodnout mezi čumáčkem a například ovčáčkem, tak si vyberu čumáčka, to je jasný. I kdyby oba poskytovali naprosto srovnatelné služby. No, ale nesměla by mluvit. Jsem se totiž dočet, že ona udělala kariéru v ověřování pravdivosti textů na internetu. To jsou takový ti internetoví fízlové, co hlídají tu jedinou správnou pravdu. Stivy asi vypadávaly perly. Čili musel bych ji přikrýt ksicht rudým právem, abych to odfiltroval. Otázkou je, jak by potom čumáček poskytoval ty své služby se zakrytým obličejem. Myslím tedy služby tiskové mluvčí. Cože? No to já vím taky, že se do těch novin dá vystříznout díra. Zase nejsem úplně blbej. Já vám to říkal, že je šikovná. Takže abych to zhrnul, agent Bureš strašně vadil. Tak teď máme na hradě přikabátěného socialistického rozvědčíka. Jako prezidenta. První dámu Politruka a tiskovou mluvčí Fízlenu. To je teda sešlost Luďka nekudy tohle. Díky vám, chlapci stateční, jistě by o nich dnes zpíval Josef Laufer, jako tehdy v 70. letech, kdyby od roku 2020 neležel v motole v koumatu. Tak si říkám, kdy už konečně vyjede Žižka z Blaníku se svými bojovníky. Zatím pořád nic. Asi ještě nebylo nejhůř. Tak příště se naschle, přátelé Zeleného údolí a kabáty měnícího generála, že by konečně umalešoval. No, nechte se překvapit. Tak ahoj.